Jaký byl rok přehlídky Made in Jablonec 2018? K našemu velkému potěšení byl hodně náročný a rušný, protože v rámci toho projektu České století jsme se nakonec dostali na 4 velké prezentace zahraniční. Ta první byla v Kazachstánu v Astaně, druhá se konala ve spolupráci s Czech Tourismem v Jekaterinburgu, třetí byla ve spolupráci s Liberským krajem v Drážďanech a čtvrtá nakonec byla opět ve spolupráci s Czech Tourismem v hlavním městě Kateru v Dauha. My jsme byli nesmírně překvapeni vedle takového propagačního efektu, že ta přehlídka se velmi líbila, ale také se ukázalo, že ta česká bižuterie má stále nějaký zvuk a hlavně, že se líbí a že by se prodávalo. Co nového přináší letošní přehlídka? Letošní přehlídka Made in Jablonec 2019 by měla určitě přinést jakýsi návrat k vysoké módě, k stylu haute couture, k blízkavosti, opravdu tomu, čemu se říká velká fashion. Jako pořadatel jste jistě již viděl všechny modely, máte mezi nimi nějaký oblíbený kus? Já se musím přiznat, že jsem všechny modely neviděl. Dokonce jsem jich viděl, řekl bych, jenom malou část, protože některé firmy modely dodávaly až koncem prosince, v podstatě tlačeny focením do katalogu. Takže některé modely jsem skutečně neviděl a zkouší se většinou jenom s ramínkama. Takže na modelkách jsem viděl opravdu málo modelů. Jsem sám zvědav. Music is the only addiction that feeds us.